Milí diváci pořadu Ornitolog na drátě, vítám vás srdečně u historicky prvního vysílání České společnosti ornitologické, které jsme pro vás připravili s kolegy. A prosím hned na úvod, abyste omluvili trochu polní podmínky. Jak vidíte, vysíláme ze svých domovů, proto také nemáme ústa a nos skrytá rouškami. Na začátek bych vám ráda představila náš pořad, kterým vás budu provázet já. Pokud znáte časopis Ptačí svět, jistě vám je moje jméno známé z jeho stránek, ale měl nás provázet náš ředitel České společnosti ornitologické Zdeněk Vermouzek, který se tímto velice omlouvá, protože bohužel virová hrozba se nedotkla pouze lidí, ale také počítačů a naše počítače v České společnosti ornitologické byly bohužel napadeny jakýmsi virem, takže Zdeněk se velice omlouvá, všechny velice pozdravuje a snaží se zajistit, abychom mohli v klidu pracovat dále a naše počítače byly v bezpečí. Pozvali jsme si dva odborníky, prvním z nich je Gábina Dobruská, moje spolupracovnice z ČSO, která se u nás zabývá především vzděláváním a osvětou. Často navštěvuje školy a setkává se také s učiteli. A také má na starosti dva velmi oblíbené programy, které možná dobře znáte. Jedním z nich je Jaro ožívá a další se jmenuje Rorísí školy. Proč jsme pozvali právě Gábinu, je také ten z toho důvodu, že vlastně už od roku 2014 se věnuje také projektu Čapí hnízda. A druhým odborníkem bude Petr Klvaňa z Národního muzea z kroužkovací stanice, který je odborníkem na migraci ptáků. Moderátorkou, tedy jak už jsem řekla, budu místo Zdeňka já. V průběhu celého pořadu budete mít možnost ptát se na cokoliv, co vás napadne, nejlépe přímo k té dané problematice, o které budou naši odborníci mluvit. A to pomocí platformy, která se jmenuje Slido. Odkaz na ní najdete pod videem, na které se právě díváte na YouTube. Pod obrazovkou můžete vidět odkaz, kdo by chtěl si, může si zapnout tuto stránku třeba ve svém mobilním telefonu, aby mohl zároveň sledovat dotazy a zároveň se dívat na naše prezentace. Stačí zadat adresu slido.com a jako kód vložit heslo ČAP bez diakritiky CAP. A jak jsme již prezentovali na našem Facebooku, prvním dílem našeho nového pořadu budou čápy, budeme se věnovat čápům. My už se díváme na video, které vzniklo v roce 2014, v roce, kdy se ptákem roku stal právě čáp bílý, ale spolu s čápem černým. Bylo to především proto, že v roce 2014 proběhlo již 7. mezinárodní sčítání čápů bílých a také 3. celostátní sčítání čápů černých u nás v republice. Díky tisícům, spíše 10 000 dobrovolníků, tak v současné době máme docela dobrý přehled o početnosti evropských populací obou druhů čápů a můžeme sledovat jejich změny. Čápy ovšem nesčítáme teprve od roku 2014, ale první sčítání bylo spuštěno už v roce 1934, kdy bylo zahájeno v Německu a zúčastnilo se ho 11 zemí. A mezi těmi 11 zeměmi, z kterých se sešly výsledky, nechybělo ani tehdejší Československo. Sčítejte čápy. Toto video, které společně sledujeme, vzniklo právě proto, abychom nalákali co nejvíce dobrovolníků, kteří by se zapojili do našeho projektu Čapí hnízda a mapovali a sledovali společně s námi výskyt čápů bílých v republice. Naše republika má velkou tradici nejen ve sčítání čápů, ale vůbec ve sledování čápů, protože je tady mnoho kolegů, pro které se vlastně čápy staly celoživotní láskou. Ráda bych úplně stručně jmenovala aspoň ty nejdůležitější, ale nechci nikoho urazit, takže jenom na pár jmen máme čas. Jistě mnozí z vás budou znát
Bohumila Rejmana, který se věnoval celoživotně čápům, a to především na Pardubicku, na Plzeňsku, potom to byl Stanislav Beneda, v současné době se jim tam věnuje ve velké míře Karel Makoň a jeho záchranná stanice. Potom jistě budete znát Stanislava Chvapila, který se založil skupinu pro výzkum brodivých ptáků a za svou kariéru kroužkovatele okroužkoval více než 5 000 čapích mláďat, což je opravdu úctyhodný počet. A nesmíme zapomenout také na pořad Africká odysea. Jistě mnozí z vás jste ho sledovali, když probíhal. Jeho otcem, dá se říct, je František Poyer, který se zabývá vlastně celý život hlavně monitoringem čápů černých. Těch jmen by bylo mnoho ve východních Čechách. Jmenujeme třeba Josefa Vránu nebo z těch starších kolegů Drahomíra Kondělku ze Slezska, ale třeba i kolegy z kroužkovací stanice, v době, kdy tam působili Jaroslav Škopek a Jiří Formánek, také okroužkovali velké množství mláďat čápů bílých. A nyní se pustíme do prvního tématu, které nás dneska čeká, a tímto tématem bude téma čapí hnízda. A já poprosím o našeho prvního hosta, Gábinu Dobruskou, která nyní s námi bude sdílet svou prezentaci a poví nám něco o čapích hnízdech. Tak dobrý den, děkuju Alčo za uvedení. A já bych vám teď tady představila prvopočátek programu Čapí hnízda. Jak jsme viděli na videu, tak video bylo velmi úspěšné. To množství lidí, kteří se zapojili do sčítání hnízd z řad široké veřejnosti a navázali na tu dlouhodobou tradici, která vlastně už v naší zemi existovala, co se týče sčítání čápů bílých, tak ten zájem byl ohromný. Viděli jsme množství telefonátů a množství dopisů a jistě mi dáte za pravdu, že Česká společnost ornitologická nemá šanci takovéhle call centrum zvládat. A vlastně i ten náš dobrovolník, kterého jste viděli ve videu, tak nám říkal, že teda má nějakou jinou zajímavou práci a nechtěl nám dělat trvalé člověka v call centru. Takže my jsme museli trošičku jinou cestou a jiným způsobem, jak sbírat data. K tomu právě vznikl projekt Čapí hnízda, který v současné době sdružuje už více než 600 dobrovolníků, kteří vlastně na stránky Čapích hnízd zadávají svá data. Základem programu Čapí hnízda je webová stránka, na které je zajímavá mapa. Ta mapa se mění v průběhu sezóny. V současné době je tam už více než 1400 hnízd, je to vlastně většina hnízd, které jsou na území naší republiky. A každý z nás, já stejně tak jako moji kolegové a stejně tak jako kdokoliv z vás diváků, může zadat své pozorování čápů na tento web a dokonce, když zjistíte, že někde je nějaké nové hnízdo, tak tam zadat i to nové hnízdo. Já vám ukážu jak, protože je to velmi, velmi jednoduché a myslím, že web České společnosti ornitologické většina z vás asi zná, takže když si najdete na listu o ptácích, třetí řádek jsou čapí hnízda, po kliknutí se dostanete na stránku, kterou já už jsem tady měla připravenou a která se právě týká sledování čapích hnízd. A když roluji dolů, tak se dostaneme na mapu, která je trošičku jiná od té, co jsem měla v prezentaci. A je to díky tomu, že vlastně my jsme na začátku sezóny čapí, takže ta mapa se postupně v průběhu hnízdního období mění a z původně jenom šedých teček, která znamenají jednotlivá čapí hnízda, se rozsvěcuje. Rozsvěcuje se bíle, modře, pak oranžově a ke konci sezóny červeně a to vlastně signalizuje už
hnízda, kde jsou mláďata velká před vylétnutím. My v současné době máme teda zatím tečky bílé nebo modré a případně šedivé. Šedivá tečka značí a volá, pojďte nás kontrolovat, tady ještě nikdo nebyl. Takže určitě vyzývám všechny, kteří se teďka dívají a vidí, že v okolí svého bydliště mají nějakou šedivou tečku, když tam budou moc zamířit a podat pozorování, bude to úplně prima, super, ale i jakékoliv jiné hnízdo, které třeba i svítí modře, jakože tam čápy jsou, stojí za návštěvu, protože čím více dat o jednotlivých hnízdech máme, tím je to lepší. A jakým způsobem se data zadávají? Řeknu si, že chci třeba najít hnízdo v Sokolově. Já, když na něj najedu, zrovna hnízdo jsem lehce našla, můžu ťuknout a rovnou se tam na něj dostanu. Ale v okamžiku, kdyby bylo v nějakém chumlu hnízd, do kterého já se jen tak nedostanu, tak tady máme zadávací okénko, do kterého začnu psát Sokolov. Už se mi tady objevil, takže já ťuknu a v tom okamžiku se mi objeví hnízdo. Puntík, to je to moje hnízdo, já ho rozkliknu a dostanu se vlastně na takovou kroniku toho konkrétního hnízda, kam chci zadat svoje pozorování. A když pojedu dolů, zjistím, že je tady spoustu fotek a třeba už se dočtu, že v letošním roce čáp byl poprvé pozorován 8. března, ale vlastně dlouho, teď jsem si to omylem označila, což jsem vůbec nechtěla, ale vlastně dlouho čekal na hnízdě sám a teprve po měsíci přilétl druhý čáp. V okamžiku, kdybych chtěla vložit nějaké své pozorování, ťuknu na nadpis vložit pozorování na hnízdě a neleknu se, že to po mně chce registraci. Ta registrace je pro nás hrozně důležitá, protože pracujeme s daty, o kterých potřebujeme něco vědět. My nescháníme anonymní data, my potřebujeme znát naše spolupracovníky, kteří vlastně s námi sledují hnízdění čápů a v okamžiku, kdy se na hnízdě něco děje, tak můžeme je kontaktovat. V okamžiku může se stát cokoliv, může být v ohrožení hnízdo, může být podezření na to, že se něco stalo s dospělákem, že tam zůstala osamocená mláďata a podobně. Proto potřebujeme údaje o lidech, kteří vlastně na hnízda zadávají informace. A zrovna tak tady máme možnost upravit hnízdo, která umožňuje vyměnit úvodní fotografii k hnízdu a případně upravit i text, který je daný k danému hnízdu, který charakterizuje hnízdo. Čili není to informace o pozorování, ale o hnízdu jako takovém. A já se ještě vrátím zpět na úvodní stránku, když dojedu pod mapu, tak je zde i ta už zmiňovaná možnost založit hnízdo. Takže sem, kdybych ťukla, mohu založit nové hnízdo, které jsem někde objevila, které na mapě ještě není. A dole již vidíme statistiku, kde vlastně si můžete podívat, kolik lidí už se v letošním roce do pozorování čápů v naší republice zapojilo, kolik hnízd se letos podařilo zkontrolovat, kolik z nich je obsazených. Takže mám tady informace o hnízdech, ty tady všichni vidíme. A já bych byla moc ráda, kdybychom věděli, jestli třeba někdo z vás, diváků, ti, kteří nás poslouchají, jestli jste již někdy zadávali na web Čapí hnízd, jestli už mezi vámi jsou naši spolupracovníci. Proto bych vás poprosila, jestli byste si mohli otevřít Slido, a o kterém vlastně mluvila Alča Klvaňová v úvodu, a kde máme pro vás připravený krátký kvíz a chtěla jsem vás poprosit, jestli byste mohli odpovědět na tyto otázky. Takže to je k úvodu ke sledování Čapí hnízd všechno.
Tak a otázka na slajdu už nějakou dobu visí a já tady sleduji, že už se vás docela hodně zapojilo a postupně nám přibývají vaše odpovědi. Bohužel, jak to tak vypadá, tak většina spíše ještě svá data nezadávala svoje pozorování. Zřejmě ještě tady je pro vás web Čapích hnízd novinkou, takže doufáme, že i toto naše krátké vysílání přispěje k tomu, že si ten web otevřete a když někde potkáte Čapí hnízdo, tak první, co potom po návratu uděláte, že zadáte svoje pozorování na náš web. Všechny tyto informace pečlivě schraňujeme, jsou pro nás důležité, protože čím více o ptácích víme, čápy nevíme je, tím lépe jim rozumíme a můžeme je také posléze chránit. Takže ještě nám sem malinko přibývají vaše odpovědi, ale pořád to vypadá, že ten poměr se nám už nezmění, že většina z vás vlastně ještě svoje údaje na web Čapích hnízd neuložila. Takže bychom se mohli dostat ke druhé otázce, kterou jsme si na vás připravili. Za chviličku se vám zobrazí ještě jedna otázka a ptáme se vás, jestli máte tu možnost a tu výsadu pozorovat nějaké hnízdo pravidelně, protože ne každý z nás má to štěstí. Třeba kolem Prahy, vlastně na všechny světové strany a v Praze samotné, je Čapí hnízd poměrně velice málo v porovnání s ostatními oblastmi naší republiky. Takže skutečně, pokud máte někde blízko, dokonce třeba za oknem na vašem domě nebo někde v blízkosti tam, kde třeba denně chodíte, Čapí hnízdo, tak vězte, že je to opravdu poměrně výjimečné a máte velké štěstí. A tomu odpovídá i to, co už vidíme na svých obrazovkách. Zdá se, že opět většina, téměř polovina z vás takovou možnost nemá. Je potěšující, že hodně z vás také nám vlastně slibuje, že s pozorováním začne a brzy zadávat začnete. Takže já vám děkuji za vaše odpovědi a my se teď dostáváme k otázkám, k dotazům, které jste nám pečlivě posílali. My bychom byli rádi, kdybychom se vždycky potom po tom tématu, které jsme právě probrali, dostali k těm otázkám, které se nejvíce týkají toho daného tématu. Ovšem, největší počet takzvaných lajků, což jsou ty palce nahoru, které i vy můžete nějaké otázce dát, pokud vám připadá zajímavá a rádi byste na ní slyšeli odpověď, můžete ji olajkovat, dát jí ten palec nahoru. Tak ta, která má aktuálně nejvíc těchto vašich hlasů, tak bych s ní začala a zeptala se Gábiny, jestli vlastně máme zmapované také černé čápy a jestli víme, kolik jich u nás hnízdí a jaký je trend početnosti, jestli spíše ubývají, přibývají, jak to je, Gábino? Tak takovým způsobem, jako jsme teďka právě viděli u čápů bílých, tak takováhle druhá mapa, která by fungovala pro čápy černé, tu nemáme. Ale přehled o její populaci máme docela dobrý. Jednak tady proběhly už 3 monitoringy čápů černých, jak vlastně Alča už na začátku uvedla. A jednak máme data v AVIFu, což je faunistická databáze na adrese birds.cz. Ale my víme, že v současné době populace čápů černých je stabilní, drží se na nějakých 400 kusech a vlastně čápy černí se sem začaly šířit od nějakých 40. let, kdy ta početnost se navyšovala a se ustálila vlastně na tom současném stavu a dá se říct, že je dneska nasycená. Já bych ještě, i když nás čas tlačí, určitě chtěla slyšet odpověď na otázku. Já stejně jako dalších 18 posluchačů, jak jako jednotlivec může člověk vlastně čápům u nás pomáhat? Tak těch možností je určitě víc. Hodně lidí se uchyluje ke stavbě podložky. To je věc, která pokud je vhodná lokalita, pokud čápy v okolí jsou, mají dostatek možnosti sběru potravy a podobně, tak určitě je to cesta, která stojí za to o ní přemýšlet. V okamžiku, když člověk bydlí třeba v oblasti Středočeského kraje, kde ta krajina pro čápy není úplně vhodná,
a je čápy v okolí nejsou, tak tam samozřejmě tahle ta cesta moc dobrá není. Další možností, která je, tak zkusit zapojit třeba místní správu do nějaké revitalizace nějakého lokálního mokřadu nebo něco, abychom zvýšili potravní nabídku pro čápy a třeba je tam tím do budoucna přilákali. Další možnosti jsou určitě možnosti osvětové, kdo třeba pracuje s dětmi, tak s nimi povídat o tom, jakým způsobem se chovat v krajině, ukázat jim je, aby si k ním vytvořili nějaký vztah. A pak samozřejmě je možnost přispět na čápy, poslat dár na různé rekonstrukce hnízd a podobně. Tady bych odkázala na web České společnosti ornitologické, kde už se diváci dozvědí víc. Děkuji. Těch otázek se nám tady vrší celá řada, ale bude ještě pro ně prostor, takže teď bychom se pustili do dalšího tématu, kterým je migrace a já prosím o spuštění videa naší technickou podporu Ondru Belfína, kterému tímto velmi děkujeme za perfektní technickou podporu. Nyní už společně sledujeme záběry z jednoho z nejvýznamnějších míst pro tah čápů, jak bílých, tak černých. Je to vlastně místo v Izraeli, je to údolí Hula, které je možná mnohým z vás známé. Je to tahová zastávka, kterou využívají oba druhy čápů, ale také, jak vidíme na záběrech, třeba jeřáby, ale i další, celá řada dalších migrujících ptáků. Izrael je vlastně takovou oázou na té velice nebezpečné cestě, kterou musí tažní ptáci každoročně prodělávat, protože, jak jistě víte, v okolních státech, ať už je to Sýrie, Libanon, Egypt, ale také řada evropských zemí, jako je Malta nebo Itálie, dochází bohužel i v současné době, i v 21. století, k častým zástřelům. Pro čápy jako velké ptáky je asi největším nebezpečím srážka s dráty nebo se sloupy elektrického vedení, ale ta střelba a to ilegální zabíjení vlastně hraje bohužel také velkou roli. Podle údajů Wildlife International, organizace, jejíž partnerskou organizací je u nás Česká společnost ornitologická, tak podle jejich údajů vlastně dochází ročně k masakru až 25 milionů tažných ptáků, ne tedy pouze čápů, ale celkově to číslo hovoří o tom, jak často se stále střílí tažní ptáci. A právě čápy bývají častým cílem střelců. Úsměvná historka je třeba z Malty, ale ona je to spíše k pláči, kde nedávno tři čápy se zastavili na fotbalovém hřišti na Maltě a aby se jim nic nestalo, tak museli být celou noc střeženi policejní jednotkou. Tak je to tam skutečně špatné s těmi střelci. A pohledem na kroužící čápy se dostáváme k tomu našemu dalšímu tématu, čímž je migrace ptáků. A já pomalu předám slovo druhému z našich odborníků, doktoru Petru Kovaňovi z kroužkovací stanice Národního muzea v Praze. Tak já vás všechny zdravím, všechny diváky a děkuji Aleně za slovo. Ve své prezentaci bych vás chtěl tedy krátce seznámit o migraci čápa bílého nejen tedy u nás, ale dal bych to i trošku přes Evropu. Už tady vidíme první mapu. Tahle mapa nám vlastně zobrazuje migraci čápů v celé Evropě. Jak vidíte, co se týče hnízdního rozšíření, čáp nepokrývá zdaleka celou Evropu. Ta nejsilnější populace je vlastně ve východní a střední Evropě. A celá tahle ta populace nám potom táhne takzvanou jihovýchodní tahovou cestou, která vede přes Balkán, Bospor, Turecko, údolím řeky Nilu a čápy se postupně dostávají až do jižní Afriky. Ta druhá taková poměrně vytížená cesta, ale přeci jenom tudy táhnou ptáci mnohem méně, je ta jihozápadní tahová cesta přes Pyrenejský poloostrov, tudy táhnou tedy ty západní populace, a částečně i tedy někteří ptáci ze střední Evropy. Je potřeba si uvědomit, že čápy vlastně migrují tak, že plachtí celou dobu, vystoupávají pomocí těch vzdušných proudů, jako vidíme tady na
obrázku vlevo a vlastně přeletují z jednoho toho proudu do druhého a takhle vlastně šetří energii. Je to výborná strategie, pokud se pohybujete nad pevninou, ale velmi špatná strategie, pokud se dostanete nad moře, protože čápy nedokáží přeletět aktivně nějaké velké vzdálenosti. Z toho důvodu jsou pro čápy vlastně důležité dva body, a to jsou Gibraltar a Bospor, kde vlastně ty čápy dokáží přeletět moře bez toho, aby museli překonávat nějakou velkou vzdálenost nad vodou. A zde se nám vlastně koncentrují veškeré čápy, kteří hnízdí v Evropě. Z toho důvodu je i velmi málo využívána ta cesta přes Apeninský poloostrov, protože tady čápy musí přelétávat přece jenom ty větší vzdálenosti přes moře. A celý výčet by asi nebyl úplný, kdybych nezmínil jednoho nejznámějšího čápa z pohledu migrace. Je to tady tenhle ten čáp, který je vlastně probodnutý oštěpem nějakého afrického kmene ze střední Afriky. Ten čáp byl nalezený v roce 1822 v severním Německu a vlastně 70 let před začátkem kroužkování dokázal, že čápy létají až do subsaharské Afriky. Tenhle čáp je stále ještě v muzeu Roztoka, kdybyste ho chtěl někdo vidět, můžete navštívit. My dneska přeci jenom používáme méně invazivní metody, respektive vůbec nejsou invazivní, jedná se tedy zejména o kroužkování pomocí hliníkových kroužků. Čápy jakožto synantropní druhy byly vlastně předmětem kroužkování od začátku. Na našem území se začaly používat kroužky Národního muzea Praha od roku 1934 a za tu dobu jsme okroužkovali více jak 30 000 mláďat, získali téměř 3 000 zpětných hlášení. To kroužkování mláďat je potřeba, aby to dělal vlastně nějaký odborník. Máme už tady, vlastně Alena říkala, že máme tady řadu specialistů, kteří se věnují čápům celý život, protože to kroužkování, byť se to nezdá, se musí provádět poměrně krátkém časovém úseku. Nesmíte přijít na to hnízdo ani příliš brzo, když jsou ty mláďata moc malá, ani příliš pozdě, když jsou ty mláďata už velká. No a vlevo vidíme vlastně takové dva typy kroužků, které u nás používáme na značení čápů bílých. Jsou to ty černé šestiúhelníky, ano, a ty se používají v řadě evropských zemích. U nás mají zkratku CZP, což je zkratka naší kroužkovací stanice. Na těch prstech ruky potom vidíte vlastně ty klasické hliníkové kroužky, které se používají od toho roku 34 a pro čápa jsou taky velmi vhodné, protože ty čápy bílí se přece jenom dobře odečítají na těch hnízdech. Úplně vpravo potom je ukázka u čápa černého, to je ukázka barevného kroužku, který tedy u čápů bílých nepoužíváme, ale u čápů černých přinesli celou řadu zajímavých výsledků. No a tady aspoň mapa tedy s našimi daty. Tahle ta mapa je z migračního atlasu, data jsou do roku 2002, ukazuje nám nálezy našich mláďat v prvním roce migrace, tedy o té, co se tedy ty mláďata vydávají na svoji migraci. V žlutě jsou zobrazeny nálezy z podzimu, modře potom ze zimy a jarní nálezy jsou tedy ty světle zelené. Vidíme, že ty naši čápy opravdu táhnou zejména tou jihovýchodní tahovou cestou, jsou poměrně vzorní, táhnou vlastně většina z těch našich čápů, táhne až do jižní Afriky, což z nich dělá tedy jedny z nejdále migrujících našich ptačích druhů. Co se týče té západní tahové cesty, tam těch ptáků nemáme zase tolik těch nálezů, zvláště z té subsaharské Afriky vlastně jsou ty nálezy až z poslední doby, takže na téhle té mapě nejsou vidět. Když já mluvím celou dobu o těch vlastně dvou cestách, to jihozápadní a jihovýchodní tahové cesty, tak jak vlastně tyhle ty cesty vznikly? Vznikly vlastně v dobách ledových, kdy ty ptáci v té době ledové byly víceméně z té Evropy vytlačeni a v meziledových dobách vždycky tu Evropu zase zpátky kolonizovali těmi dvěma směry, jak jsme si říkali. A vlastně v střední Evropě se ty ptáci potkávají. Takže vlastně ve střední Evropě máme takzvané migrační rozhraní, což znamená, že vlastně z toho území mohou ptáci letět jak na jihozápad, tak na jihovýchod. Když se podíváme na trošku takovou divokou mapu, kterou tady mám, jsou to vlastně vynesené okresy naší republiky. Zjednodušeně se dá říct, že čím modřejší ten okres je, tím tam je zastoupení větší těch čápů, kteří táhnou na jihozápad. Takže vidíte, že byť ta migrační rozhraní vede kousek od naší hranice, tak vlastně část našich čápů opravdu táhne
na ten jeho západ, ale jsou to zejména tedy čápy ze západních Čech a z části jižních Čech. A byť se zdá, že z migrace je poměrně rigidní, že se tam to až tolik moc neděje, opak je pravdou, u řady druhů se vlastně migrační chování mění, čáp není výjimkou a u čápů se stala taková zajímavost na té jihozápadní tahové cestě, kdy vlastně čápy ze Španělska přestali migrovat a zůstávají ve Španělsku a nelétají na ta subsaharská zimoviště. Naši čápy je poměrně rychle začaly následovat, takže dá se říct, že do roku 2009 bychom mohli mluvit ještě o těch přirozených zimovištích v západní Africe a v té jihovýchodní Africe. Nicméně po roku 2009 se nám množí poměrně velké množství právě zimujících čápů ve Španělsku a je otázkou, kolik těch čápů tedy pokračuje na ta původní západoafrická zimoviště. A čím to je, že ti čápy přestali zimovat, je to tím, že nalezli vlastně nové zdroje potravy a to, že se tam vlastně ve Španělsku začali živit na skládkách a díky tomu se tam užívají vlastně 10 000 čápů přes celou zimu. Bude velmi zajímavé sledovat, jak to vlastně tady tahle ta nová strategie se odrazí v hnízdění, protože vlastně čápy si zkrátili svoji migrační trasu na polovinu, vyhli se vlastně té nejnebezpečnější části té Afriky a bude zajímavé sledovat, zda přilétají dřív, zda začínají hnízdit dřív, zda budou mít lepší třeba hnízdní úspěšnost. Na druhou stranu Evropská unie bojuje proti skládkám a chce ty skládky víceméně zakázat a pokud tedy ve Španělsku ty skládky zavřou, tak naopak bude zase zajímavé, co tedy ty čápy udělají, jestli začnou zase létat zpátky na ta svá původní zimoviště nebo vymyslí úplně novou strategii. Tak jak vidíte, stále se něco děje. Já děkuji za pozornost a budu se těšit na dotazy. Tak, já děkuji Petrovi za prezentaci o migraci a opět se dostáváme k vašim dotazům, které nám přibývají rychle. Zastavila bych se u těch, které se nějak týkají právě migrace. Nebojte se, i na ty ostatní se dostane. Mě tady zaujal stejně jako další z vás dotaz, jestli páry čápů létají na jih společně a zpátky, jestli ten pár zůstává spolu i po cestě. Jasně. A jak jsem tam ukazoval tu mapu té jeho západní a jeho východní tahové cesty, u řady ptáků je vlastně ta migrace podmíněna, dá se říct, geneticky, ale u čápů to tak není, nebo aspoň ne do takové míry. Existuje tam spousta sociálních kontaktů a vlastně i ty mláďata po vyletení z hnízda se toulají často desítky kilometrů kolem a přidávají se k různým skupinám čápů a s nimi potom odlétávají vlastně na to zimoviště. Takže to se víceméně děje i u těch dospělých čápů, takže bylo zevidováno pomocí kroužkování, že sourozenci letěl jeden na jeho východ, jeden na jeho západ a to samé se vlastně děje i s rodiči. Takže určitě to není tak, že by se spolu ten pár držel a letěl spolu na zimoviště a tam vlastně se odsud zase vracel zpět. Ještě jeden dotaz na Petra. Kolika let se dožívají čápy? Protože z kroužkování se můžeme dozvědět právě i tyto údaje o délce dožití jednotlivých ptačích druhů. Kroužkování není pouze o migraci. Kroužkování nám také říká spoustu věcí z biologie toho druhu. Právě takové ty rekordy v uvozovkách dožití jsou jedním z nich. Zrovna letos v roce 2020 jsme získali byl kontrolován čáp, který byl původně tedy z Německa, ale usídl se u nás a jeho věk je nyní 28 let. Ale přes 20 let věk čápu není zas tak běžný, ale není ani zas tak výjimečný, takže určitě se dožívají klidně i několika desítek let. Já děkuji za dotazy a za zodpovězení dotazů Petrovi a tímto se s ním rozloučíme, případně pokud některý z dotazů bude ještě na něj směrovat, tak můžeme se k tomu vrátit, ale nyní se přesuneme k dalšímu tématu, kterým je hnízdění čápů. Já zase poprosím o spuštění úvodního videa k této problematice. Dříve bylo pro lidi určitě velkou záhadou, co se vlastně nahoře na hnízdech děje. Dneska to víme dost dobře díky webkamerám,
a na jeden takový sestřih se můžeme společně podívat. Je to sestřih z webkamery v Bohuslavicích, který jsme našli na YouTube a momentálně sledujeme vlastně přílet druhého ptáka na hnízdiště, kdy velice záhy následuje zdravení a to je ceremoniál, který je pro čápy typický, protože čápy nepřilétají najednou, přilítá nejdřív samec, pak přilítá samice a to jejich setkání se neobejde právě bez klapání zobáků a zaklánění hlavy. V zápětí potom začnou snášet vejce. Vajíček bývá v průměru kolem 4, většinou to maximum je třeba 6 vajec. Kde vidíme malá ptáčata ještě v prachovém peří, je to období, kdy jsou úplně nejzranitelnější z důvodu povětrnostních podmínek. Když v takovémhle období přijdou kroupy nebo nějaké chladné noci, vlhké, tak může to být pro ptáčata tragické, protože nejsou rodiče třeba potom schopni je před tím časem potom ochránit. A kde můžeme sledovat boj s hadem, nakonec rodič to vzdal, usoudil, že sousto bylo příliš velké, zkusí něco jiného. Tady vidíme už mláďata s vyrůstajícími letkami. Jsou to mláďata, která už nejsou tak náchylná na výkyvy počasí, už jsou mnohem soběstačnější, ale na druhou stranu zase rodiče se už mají mnohem více odpohánět. A tady nám zrovna vypuká bitva o potkaná, těžko říct, jaké mládě ji nakonec vyhraje. Všimněte si, rodiče zůstávají stát na místě v okamžiku, kdy přijde velké horko, tak se leckdy snaží i mláďata stínit, protože vlastně tím, že nejsou ještě plně opeřené, tak i přílišné horko potom může vést k přehřátí těch mláďat a mohlo by dojít k jejich úhynu. Tak potkan stále odolává, ale už brzy asi na něj dojde. Čím dál víc se setkáváme i s hraboši a podobně. A tady už jsou mláďata před vylétnutím, která jsou už plně vzrostlá a jediné co, tak od rodičů je poznáme podle jinak zbarveného zobáku a nohou. A všimněte si, zde máme problém, nebo ta problém má jedno z mláďat, které se zamotalo do provázku. Díky tomu, že tohle mládě je v hnízdě, u kterého je webkamera, tak nakonec mělo štěstí a dostalo se do záchranné stanice. Ale jak už přede mnou říkal Petr, je velmi důležité odhadnout na kroužkování dobu, kdy na to hnízdo můžeme jít. Tohle to už je období, kdy ta mláďata jsou dost velká, takže je i riskantní tam vlastně lézt. Naštěstí se všechno dobře zadařilo. Mládě bylo pravděpodobně teda vzato do záchranné stanice, protože ten čtvrtý tady je dospělec. A další mláďata dále rostou a chystají se, trénujou let. Trénování letu je vlastně kategorie, kterou taky zadáváme na web Čapí hnízd a je to kategorie důležitá právě z důvodu, že je to období těsně před vylétnutím z hnízda, takže už můžeme předpokládat, že všechna ta mláďata už přežijí. Tady to vypadá, že se nám vrátilo čtvrté mládě zpátky na hnízdo a i když má ještě nějaké problémy s chůzí, tak snad se dá brzo dohromady a společně s ostatníma zdárně odletí z hnízda pryč. Čápy, když začnou opouštět hnízdo, tak nejdříve krouží v blízkosti nebo si popoletí na nějakou střechu nejbližšího domu, ještě se na hnízdo vrací, dělají čím dál větší tréninkové lety, až postupně potom přijde období, kdy najednou už se zvednou naposled a odletí spolu s nějakým hejnem směrem na jih. Před odletem se ptáci ještě dost často združují do hejn, třeba na některých mokřadech, kde potom můžeme pozorovat právě ptáky ve větším množství a vlastně před tou dobou, než se úplně zvednou a odletí pryč.
teď už budeme moc říct čápům šťastnou cestu. Tak to byl průřez hnízdním obdobím v Bohuslavicích v loňském roce. Já děkuji Gábině za to, že nás provedla tímto velice hezkým videem. Možná někteří z vás podobné záběry znáte, protože na mnoha hnízdech jsou také webové kamery. A my teď máme zase krátký prostor na vaše dotazy. Já se moc omlouvám, že nestíháme všechny ty dotazy. Velice nás těší váš zájem, dotazy sem přímo prší, ale můžeme stihnout pouze některé z nich. Jedním z těch, které se tady objevují hned na čelním místě, je, jestli někdy dochází ke křížení čápů černých a čápů bílých. Jak to je, Gábino? Já neslyšela jsem o případu, že by k tomu došlo. A osobně si myslím tím, že každý z nich obývá jiné prostředí, zatímco čáp bílý je obyvatel lidských obydlí, čáp černý je obyvatel hlubokých lesů, tak bych předpokládala, že spíš ne, ale opravdu jsem zkoušela zapátrat, když jsem tuhle otázku viděla a nepodařilo se mi žádný článek vlastně na tohle najít. Další otázka, která asi zajímá opravdu hodně lidí. Čáp je takovým symbolem štěstí, symbolem jara a také se velice často o něm mluví v tom smyslu, že přináší děti. Tak jak je to, jak vznikla vlastně tahle pověra, že čápy nosí děti? Tak těžko říct, kde jsou kořeny, ale třeba víme, že v germánské mytologii se dává souvislost, dává čáp do souvislosti s bohyní a že říká se, že duše nenarozených dětí sídlí v bažinách a jelikož čápy byly ptáci bažin, tak je možný tím, že lidé viděli, že čápy se stahují do mokřin, do bažin a lidé si mysleli, že tam prostě se zdržují ty nenarozené děti, takže potom je logické, že mohlo vzniknout taková myšlenka, že čápy roznáší děti do našich domovů. Ale samozřejmě to těžko někdo dneska už na 100% zjistí. Určitě. Potom je tady jedna z otázek, jestli jsou čápy spíše monogamní a vázáni jeden na druhého v rámci páru, to znamená, jestli jsou si věrní jeden druhému, anebo jsou spíše věrní tomu svému hnízdu. To je otázka zajímavá a obojí je asi částečně pravda, protože oni jsou určitě monogamní. Jsou přísně monogamní, dokud oba dva partneři žijí. Pak spolu hnízdí opakovaně na jednom komíně pořád ten samý pár. Jakmile jeden z těch párů z toho páru zahyne, tak to ale neznamená, že by do konce života ten druhý truchlil, on si bude snažit najít svého partnera. A zrovna dneska mě volala paní zelnářů, kde už si myslela, že právě konečně doletěl druhý čáp, a dokonce měla podezření, že vlastně ten čáp, který tam byl loni, to není, že ten zahynul a že přiletěl čáp z vedlejší vesnice. Vypadalo to, že se začali pářit, že čápy ve lnářích budou. A pak najednou asi přemluvil ten druhý čáp samičku, že teda to vezmou do vedlejší vesnice a zůstanou v Kasejovicích, protože on byl z hnízda v Kasejovicích. Takže tady samozřejmě ta vazba na hnízdo, dá se říct, jestli byla u samce a on samici přesvědčil, nebo jak tam tohle to je, to těžko člověk ví. Ještě máme pořád čas na jednu z otázek. Docela hodně lidí zajímá, jak je to s predací čapích hnízd. Existují nějací predátoři, kteří jsou schopni vyplenit čapí hnízdo? Určitě ta možnost tady je. Čápy taky z toho důvodu nemají rádi, když jim někdo vidí do hnízda. Takže preferují i třeba ty komíny, které jsou opravdu v otevřené krajině, nic nad nima není, ale určitě mezi predátory může patřit vír, orel mořský. Tady jsou známy i predace lasicovitých šelem, hlavně co se týče
hnízdění čápů černých, kteří hnízdí v lese a samozřejmě ta hnízda mají lépe dostupná, ale obecně ta predace u čápů je velmi malá. Většina mláďat, když zahyne, tak zahyne třeba právě následkem toho špatného počasí, že jsou kroupy nebo je hodně chladno, dlouho prší a podobně. Já děkuji, Gábino, za zodpovězení otázek a zase z důvodu teda času, který je neúprosný, bychom se přesunuli k poslednímu tématu dnešního pořadu a tím je nebezpečí, která čápy ohrožují a která na ně číhají. Takže prosím opět o prezentaci na toto téma. Takže co u nás čápy ohrožuje? Ptáci obecně jsou naprosto fascinující skupina zvířat. Mají neskutečný navigační systém. Když si vzpomenete na tu mapu, kterou ukazoval Petr, tak člověk až žasne, podle jakým způsobem dovedou najít tu cestu a vrátit se zpět na stejné místo. Ale jsou věci, které neumí. Neumí si spočítat rychlost, za jakou přijede blížící se vlak nebo auto, i když tohleto nebezpečí není u čápů zrovna klíčové, je klíčové u jiných druhů ptáků, jako jsou například sovy, dravci. Další, co neumí poznat, jestli potrava, kterou žerou, je otrávená nebo nějakým způsobem chemicky ošetřená. To se stalo osudný například dvou čápům na Opavsku. Určitě mnoho z vás zaslechlo případ z podzima. Co neumí a co je rodiče nenaučili, to, co se snažíme učit my naše děti, že na sloupy vysokého vedení se nesahá a že elektřina nám může dát ránu a může nás zabít. Čápy to nevědí a mnohdy na to doplácejí životem. Dokonce z těchto tří nebezpečí, které jsem teďka uvedla, tak ta kolize na sloupech vysokého vedení je vlastně nejvážnějším problémem, protože třeba podle výsledků kroužkovací stanice z přibližně tisíce mrtvých ptáků, polovina z nich byla nalezena právě na sloupech vysokého vedení nebo zabita elektrickým výbojem. Dalším nebezpečím, který už neohrožuje přímo čápy na životě, ale zasahuje do možnosti hnízdění a rozmnožování, je ztráta hnízdiště. Tady naštěstí se jedná o zvláště chráněný druh, takže v okamžiku, kdy se snažíme něco dělat se sloupem nebo s místem, kde je hnízdo, nebo jakkoliv zasahovat na hnízdo, tak vlastně je potřeba na to výjimka ze zákona ochrany přírody a pokud takovou tu výjimku dostanete, tak většinou ukládá povinnost zajistit náhradní hnízdiště, který může být třeba tahle ta podložka, kterou vidíte dole. To je příklad z Březné, kde už teda mladý čáp putuje v podpaží našeho pana ředitele na své nové hnízdo. Toto hnízdo si čápy oblíbili a vlastně od té doby, to je nějaký rok 2016 to byl, a od té doby pravidelně hnízdí vlastně na tomhle novém hnízdě. Velkým nebezpečím je to, co jste viděli už v předchozím videu. Jsou to lidské odpadky. Můžou to být vlasce, které v některých případech může dojít k záměně s potravou, anebo právě zmíněné různé provázky igelity, které si čápy nosejí na hnízdo, co by stavební materiál. A to je ohromný problém, protože mláďata potom, jak se různě vrtí, otáčí a tak můžou, a nejenom, že můžou, ale stává se to, zaplétají se do toho, a ne pokaždé to dopadne tak dobře, jako to dopadlo vlastně v případě mláděte na našem videu. Ale může dojít až k nekrozám končetin, které skončí takhle. Tady, když se podíváte vlevo na obrázek, tak vidíte právě hnízdo, které je plné všelijakých provázků a v okamžiku, kdy se z něj podařilo mládě vyprostit, tak už mu nebylo pomoci. My jsme kvůli tomu v loňském roce měli kampaň, která se jmenovala Čapí krajina,
A dělali jsme takové různé osvětové akce, kde jsme se právě snažili poukázat přímo na nebezpečí těch odpadků. Ukazovali jsme dětem, co se může stát, a děti se mohly prohlédnout čápy, jak jsou krásní a jak stojí za to jim pomáhat. Takže to je věc, kterou nějakým způsobem můžeme ovlivnit, doufáme, přes vzdělání a podobně. Takže máme prostor na další dotazy. Děkuji, Gábině, za prezentaci. Jedním z dotazů, které se vztahují k těm nebezpečím a opakují se tady v různých formách několikrát, je, co může člověk dělat, pokud vidí třeba poškozenou hnízdní podložku nebo poškozené hnízdo, nebo dokonce schozené hnízdo, kam by se takový člověk měl obrátit? Pokud vidíme poškozené hnízdo, je dobré zjistit, komu patří třeba pozemek, na kterém je, nebo komu patří ta nemovitost, na které je. A pak určitě, jak jsem mluvila o těch výjimkách, tak je potřeba se pomoci, třeba za pomoci místního úřadu se obrátit na státní orgán ochrany přírody, což je většinou odbor životního prostředí daného kraje, jinak je to v případě národních parků a CHKOček, ale to se určitě dá doptat a tam vlastně jako první by člověk dostane výjimku na to, aby hnízdo s ním mohl nějakým způsobem manipulovat, a pak je dobré zapojit nějakého místního znalce, který už má zkušenosti, a hlavně by u toho měl být ornitolog, který vlastně jako jediný může manipulovat s těmi mláďaty, pokud má třeba kroužkovací licenci a dělá s nimi, takže určitě nějakého místního odborníka to chce k tomu přizvat. A máme hlásit, když se setkáme s tím, že nalezneme mrtvého čápa? Určitě tyhle ty údaje se dají taky zadávat do faunistické databáze na brc.cz a vlastně my potom tak máme možnost vyhodnotit, jaké třeba ty nebezpečí jsou nejvážnější a hlavně třeba, kde jsou místa, kde k těm kolizím dochází nejvíc, ať už se týká třeba elektřiny nebo nějakých jiných střetů a podobně. Můžeme nějak říct, jestli na čápy má vliv také to, že se v posledních letech je velké sucho během hnízdní doby, kdy čápy hnízdí, může to na ně mít nějaký vliv? Já si myslím, že to na ně vliv určitě mít může, protože přece jenom čáp je pořád mokřadní živočich. I když se snaží nějakým způsobem přizpůsobit a hledat tu potravu jinde, ale na druhou stranu, když se podíváte na naše intenzivně obdělávaná pole, kde většina hlodavců je úspěšně z nich vypuzována, takže tam ty potravy není tolik, takže oni potřebují ty mokřady, potřebují ty vlhké louky, a v okamžiku, kdy ta krajina je suchá a k tomu ještě intenzivně ohospodařovaná, tak tam prostě tu potravu nenajdou. Ještě je tady taková poněkud výbušná otázka. Nyní se často diskutuje o plošném hubení hlodavců a o užívání jedu, zejména z tutoxu. Jak je v tomto ohledu ohrožen čáp třeba ve srovnání s dravci a může tomu jednotlivec nějak zabránit, pomoci proti tomu? Tak určitě, viděli jsme konec konců i v rámci té prezentace byla přímo fotka čápů, kteří se otrávili následkem právě stutoxu na podzim. Bylo to opravdu prokázáno potom pitvou, že se jednalo o stutox. A je to tím, že právě čápy, když nemají jiné možnosti k obživy a dojde takhle k přemnožení hlodavců, tak potom speciálně třeba během té migrační doby, kdy už létají ve velkých hejnech, tak se právě snášejí na pole, kde těch hlodavců je nejvíc. A v okamžiku, kdy tam dojde k nějaké takovéhle aplikaci, tak pak samozřejmě může dojít i k velkým hromadným otravám, protože, jak jsem říkala, ty čápy nemají šanci poznat, že ten hraboš zrovna sežral stutox. Takže to určitě je velké nebezpečí. A teď nevím, jestli ta nebyla druhá půlka otázky, kterou jsem teda už zapomněla.
Jestli jednotlivec může v tomto něco zmoci, jestli může nějak napomoci. Jo, děkuju. Děkuju. Určitě budeme rádi v okamžiku, kdy máte, máte podezření na to, že se někde došlo k takovéhle aplikaci, tak budeme moc rádi na to, když nám to oznámíte. A v okamžiku samozřejmě, když najdete nějakého mrtvého jedince, tak určitě o něm také podat zprávu, ať už zadáním do faunistické databáze nebo na nějakou okolní třeba i záchrannou stanici a podobně. Ještě bych tady zmínila třeba dotaz na komíně. Nám hnízdili dříve čápy, nyní se tam usídlili poštolky a jestli je možné, že čápy potom hnízdo neobsadí právě kvůli těm poštolkám a když se něco takového stane, jestli se proti tomu dá něco dělat, když tam asi zřejmě majitelé by radši viděli čápy než poštolky. Tohle je relativně složitá situace, protože známe případy, i kde vlastně na komíně nebo na jednom místě zároveň hnízdí čápy i hnízdí poštolky a dokonce si pamatuju na případ, kdy se takovéto hnízdo rekonstruovalo a právě díky tomu, že tam ty poštolky vždycky byly, tak se potom pod nové hnízdo, ve kterém už hnízdit nemohli, tak se tam dala budka a najednou v okamžiku, kdy poštolky byly v budce, tak to vypadalo, že ty čápy najednou vyhání. Takže tam je těžko odhadnout vlastně, jaké je tam tohleto soužití, proč v některém případě poštolky a čápy se snesou a v některém případě to prostě nefunguje. A ví se, Gábino, kde dříve čápy bílí hnízdily, než si oblíbily lidské komíny? Můžeme usuzovat z toho, že u nás máme byť ne moc, ale máme stále ještě stromová hnízda. Takže typické, pravděpodobně jedno z typických hnízdišť mohly být třeba tyhle ty osamocené stromy v otevřené krajině, ze kterých mají dobrý přehled do okolí vlastně stejně jako z těch našich komínů. A potom postupně z nich vlastně je začaly opouštět. Ale dodneska se s nima můžeme setkat ve větším množství na Jižní Moravě a víceméně lokálně, dá se říct, roztroušeně po celé republice, ale je jich opravdu málo už. Tady se taky setkáváme s otázkou, kdo více sedí na vejcích, jestli je to více samec nebo spíše samice. To těžko říct, protože podle pohledu těžko rozeznáte samce a samici, když se na ně díváte ze zdálky, sice může tam být nějaký trošku velikostní rozdíl, ale na první pohled tady žádný pohlavní dimorfismus není. Každopádně se v péči střídají se jak při sezení na vejcích, tak se střídají při zahřívání mláďat. Ještě se tady ptají lidé třeba na to, že občas pozorují útoky, třeba nalétávání a různé další útoky třetího čápa na již hnízdící pár čápů. A ptají se, o co se jedná, co se tam vlastně děje a jestli se třeba stává, že je to sameček, který chce toho původního nahradit a jestli se to někdy může také povést. Může být. Tohle je otázka, která by určitě zajímala i odborníky, protože v hodně případech, kdy vlastně ty čápy nemáme označené, nejsou okroužkovaný třeba, nebo se je nepodaří pořádně odečíst, tak my nejsme schopni rozeznat jednotlivce. A takže takovéto útoky můžou být jednak, že si vlastně hledá čáp nějakého nového partnera a zkusí to vlastně už u páru, který je na komíně, tak zkusí své štěstí, jestli prostě se mu nepodaří soka vystranit z hnízda, potom většinou, když už třeba jsou snesené vajce, tak je vyhází, začne snášet znova. Nebo je otázka, jestli může být i zájem vlastně o hnízdiště jako takové, že třeba to může být, jestli to může být pták, třeba který
rok předtím na místě hnízdil a podařilo se toho obsadit nějakým jiným ptákům, ale to pokud je nemáme, pokud ty ptáci nejsou označení, tak se to nedozvíme. Tak čas už nám vypršel, ale těch dotazů je stále hodně, tak ještě bych se zeptala na jednu věc tebe a pak ještě musíme zodpovědět tu první otázku. Tak na tebe ještě, Gábino, jak reagují hnízdící čápy, když se nenadále ochladí už během toho hnízdního období, třeba když jsou několikadenní mrazivé noci nebo dlouhotrvající deště. A s tím i trochu souvisí otázka, když někteří čápy se rozhodnou na zimu neodletět a zůstanou u nás, což se také už několikrát stalo a pravidelně vlastně děje. Jak to zvládají? Mohou přežít i mrazivé noci? Tohle je otázka, kde je hrozně velký rozdíl, jestli je to v hnízdní době, nebo jestli je to v období vlastně zimy. Ta první část, když je to v hnízdní době, tak právě tam je tragický okamžik, pokud takovéhle počasí vlastně nastane v období těch úplně malinkatých mláďat. To byly ty ochmířené kuličky, bílý vlastně, co jsme viděli na začátku toho videa, a pro ně může být takovéto období kritické. Známe dokonce případy, kdy samice nebo samec, kdy ten dospělec chrání svým tělem mláďata třeba uprostřed krupobytí a doplatí na to životem, protože čápy jsou silně vázaný na svoje mláďata. A na druhou stranu v okamžiku, kdy tady zůstanou čápy zimovat, tak čápy jako takový nezmrznou, ale vadí jim to, když by napadla hodně vysoká sněhová pokrývka a nedostali se k potravě. Takže případy zimování tady jsou v mírnějších zimách úplně bez problémů. V těch chladnějších zimách se setkáváme dost často s tím, že třeba někde lidé přikrmují, pak taky bez problémů relativně tu zimu jsou schopni přečkat. Tak mockrát děkujeme, Gábino, za uklidnění. Jistě si mnoho z posluchačů teď potěšila svojí odpovědí. A děkuji ti i za všechny prezentace a za odpovídání na všetečné dotazy. A protože tady se nám dlouhodobě drží na čele jedna otázka, která už má 26 lajků, tak nemohu nepožádat Petra Klvaňu o odpověď. Kolik kilometrů denně čáp uletí během migrace? Dobrý den. To je taková otázka, na kterou samozřejmě kroužkování těžko může zodpovědět, ale čápy jsou poměrně často také satelitně sledováni. Například z té známé africké odiseje u čápů černých vyplývá, že čápy černí zas až tak nespěchají a myslím, že u bílých to bude velmi podobné, že ta průměrná rychlost za den nepřesahovala 200 kilometrů. Pouze pokud ty ptáci potom přeletují třeba Saharu, tak se to navýšilo přibližně asi na 500-600 kilometrů za den. Takže ty čápy tu vzdálenost urazily od 30 do 80 dnů v závislosti na to, jakou cestu zvolili a jak daleko byla ta jejich zimoviště. A mně se hodí, děkuji za odpověď, že poslední odpověď teda padla ještě na našeho druhého odborníka, protože tímto mu také děkuji za jeho prezentaci a za odpovědi. A dostáváme se vlastně k poslední části našeho programu. Čápy, to byl první díl našeho historicky prvního vysílání, ale my se společně setkáme ještě příště. Během koronavirové pandemie jsme všichni omezení, nemůžeme se setkávat, ani naše tradiční akce se nemohou konat, ale do přírody naštěstí můžeme. Tímto bychom vás chtěli vyzvat, abyste samozřejmě za dodržení pokynů, jako je nošení roušky, pokud jdete o obydlenou čtvrtí a podobně. Přesto můžete do přírody, choďte do přírody, příroda vlastně si jede dál podle svého plánu a vy můžete sledovat nástup jara pro ornitology, pro všechny milovníky ptáků. Je to asi nejzajímavější období, příroda skutečně ožívá. Můžete jednak sledovat náš pořad, ale kromě toho samozřejmě můžete číst třeba náš časopis Ptačí svět, který jsme zveřejnili, všechna barevná čísla, která vyšla od roku 2006, jsou nyní dostupná ke stažení v PDF na našem webu. Takže můžete samozřejmě prohlédnout si naše
webové stránky České společnosti ornitologické. Můžete nám pomoci třeba při rozšiřování našich ptačích rezervací. A můžete také sledovat další díl Ornitologa na drátě. A už nyní bych vás na něj chtěla pozvat. Bude opět ve středu 15. dubna ve stejnou hodinu v 17 hodin a 30 minut. A jeho tématem bude určování ptáků. Dlouhodobě se nás ptáte, jak určovat ptáky, jak začít, pokud je člověk začátečník a chce se naučit základy určování ptáků v přírodě. A právě pro vás bude ten příští díl a budeme se těšit na viděnou a naslyšenou. Děkujeme vám tímto za pozornost, ale ještě nám neutíkejte, protože samozřejmě by nás velice zajímala zpětná vazba od vás. Otázka je velice jednoduchá. Ráda bych vás teď poprosila, abyste se zase přepli na Slido nebo ve svých mobilních telefonech nebo na počítači a odpověděli nám třeba jenom jednoslovně ano, ne, ale samozřejmě pokud máte jakékoliv nápady, připomínky, co bychom určitě měli změnit nebo dělat jinak, anebo máte tipy na další témata, o kterých byste rádi si povídali s námi, budeme velice vděční, když se s námi podělíte o ty svoje tipy, o svoje nápady a o svoje reakce. Ještě jednou vám velice děkuji za pozornost a prosím vás o shovívavost, protože všechno to vzniká v takových polních podmínkách. Nicméně chtěli jsme se s vámi setkat, chtěli jsme s vámi sdílet naši lásku k ptákům a doufáme, že se příště uslyšíme. Přeji vám především hodně zdraví a dobré nálady a těším se příště na viděnou.